Tak hele, přichází seriál, jaký svět ještě nespatří. Světová premiéra. Venezuelská telenovela na divadle. To nebylo nikde. Keca. Já umírám. Proč? Ono upřímně svět ani nečekal, že takovej seriál někdy spatří. Nemůžeš mě milovat. Nemůžu si pomoct. Ignác rozrazí dveře. Seriál od tvůrců, který nic jinýho nevytvořili. Sleduj ho, blba. Dáváme jim zbraně. Ty vole, Karle. Seriál, o kterým deník New York Times nikdy nic nenapsal. Filip Antonio Rač. Tak jo. Královsky jsem se vysral. A pravděpodobně ani nenapíše. Já si nedělal prděl. To já, chlapče, taky ne. Je to seriál, který si dost možná pustíte. Dost bylo terorismu, dost bylo turismu. Tohle ani já nechápu. Seriál, který si dost možná zamilujete. A nebo taky ne. On to dost možná ani seriál není. Ano, vím. Nemyslím. Je to seriál Co by kdyby, který má premiéru prej 14.10. Na netu. Krávo. Ty vole. Tak to sleduj.